Máte setobox nové generace a nefunguje vám dálkový ovladač, přestože v minulosti fungoval bez problémů? Dneska si krok po kroku ukážeme, jak na párování Bluetooth ovladače. Když máme správně spárovaný ovladač se setoboxem skrze Bluetooth, můžeme pohodlně ovládat O2 TV i na delší vzdálenost bez nutnosti mířit ovladačem přesně na setobox. To, že se vám z ničeho nic nedaří ovládat televizi tak, jak jste zvyklí, může být tím, že se váš ovladač z nějakého důvodu odpároval od setoboxu. To se může stát třeba po výměně baterií v ovladači nebo po změně nastavení v setoboxu. Nejprve zkontrolujte, zda jste na ovladači zvolili režim setobox. Stiskněte levé horní tlačítko označené setobox, které se stiskem rozsvítí. Pokud se tlačítko nerozsvítí, vyměňte baterie v ovladači. V případě, že dálkový ovladač stále nereaguje nebo nefunguje správně, vyzkoušejte následující postup. Bluetooth dálkový ovladač zkuste znovu spárovat se setoboxem. Na ovladači stiskněte současně setobox a dvojku a držte je, dokud trvale nesvítí zelená kontrolka na ovladači. Následně potvrďte OK. Pokud se vše povedlo, tlačítko setobox zabliká třikrát. Potom pokračujte do menu, nastavení, dálkový ovladač a Bluetooth, připojení dálkového ovladače a postupujte podle instrukcí na obrazovce. Současně stiskněte tlačítka 7 a 9 a držte je tak dlouho, dokud zelená kontrolka na ovladači nezačne blikat. K tomu by mělo dojít asi za 15 sekund. Dálkový ovladač je nyní správně nastaven. Podařilo se vám závadu odstranit? Gratulujeme! A pokud se chcete dozvědět další užitečné informace, navštivte naši stránku www.outu.cz a mrkněte do sekce Podpora, O2 TV a Setobox.